A Brixy. Dobrý den. Posaďte se. Mě strašně bolí v krku, paní doktorko. Tak se sedněte. A, bolest, to si nikdo neví představit. Aha. To není můj mobil. No, můj taky ne. No, já se omlouvám, to bude můj, ale pardon, ne manželky, ale já neznám ještě to vyzvánění, přišla nějaká zpráva, se to jenom zlobí. Kráva. Tím, že máte novou ordinaci, paní doktorko. Doktorko, ale takovou, jako takovou malou, to si snad ani nezasloužíte, ne? Jo, co to děláte? No to se pomožte mi, já jsem žádný hajzl. Na vás se nebudete dělají tady, je to normální? Mami, já mu ten rozvod nechci podepsat. Proč? Prostě nechci, aby to měl tak jednoduchý. Ty uvažuješ jako tvůj táta. Víš, jde o to, že když mu budeš dělat problémy, tak se s ním budeš muset pořád dál vídat. O to ti jde? Ne, to ne. Ale já ho jenom nechci tak snadno pustit. Viktore, nevíš, kde jsou... Stalo se něco? Ale to, že ti Kellerová řekla, že ti nepodpoří při té volbě ředitele, tak to se přece nedá nic dělat. Víš, co o ní říkala máma? Že ji tam nikdo nemá rád. Nikdo. Doktoři kvůli ní odchází z oddělení. Primáři si s ní nerozumějí. Ženský v krámě říkali, že se rozvádí, tak kolem sebe asi kopé, no. Ženský v krámě. Víš, co mi řekla? Úplně to samý, co Vančura. Že mě nepodpoří proto, protože jsem ti ublížil, potažmo tvý mámě. Já vím. Já vím, že jsem ti ublížil. Vím to,
že jsem se choval jako blázen, že... Ale prostě myslel jsem si, že to je jako všechno za náma. Že jsem se omluvil a je to v pořádku. Nebo v pořádku, že se k tomu aspoň nebudeme vracet. Ale zjevně není. Tahají tyhle osobní věci do volby ředitele. Víš, já si myslím, že ani není vhodný, jak obcházíš ty primáře. Proč? Já nevím, prostě přijde mi to hloupý. Jak hloupý? Tak chodit za nima jako malý kluk až kemrat. Mě přece za ty léta znají tvoje kvality jako doktora. Vědí, že jsi profík. Tak jim je můžem připomenout. Za to nic nedám přece. Nehledě na to, že si myslím, že je dobře, že si uvědomí, kdo tady má reálnou šanci tím ředitelem být. Podívej se. Danielová z chirurgie. Balková Urele. Ty mě prostě slíbili, že mě zvolí. Myslím si, že mám velmi, velmi, velmi dobrou šanci přesvědčit Morávkovou z dětskýho. Jasně, že primáři z ambulance a rehabilitace asi budou volit Vančuru, protože jsou to kamarádi, ale já chci jít za Novotným. Ortopedie. Jeho hlas rozhodne. No, tak za ním musím jít. Stejně, já nevím. Co nevíš? Ty jsi mladý, Viktore. Vančura třeba bude dobrý ředitel. Vezme si tě jako zástupce a až odejde, tak na jeho místo nastoupíš ty. Nazbíráš zkušenosti a Gátka už bude větší. A já bych pak třeba mohla nastoupit do práce. Jo, prosím tě. Viktore, slib mi, že za tím primářem nepůjdeš. Že tomu necháš volný průběh. Prosím tě, slib mi to. Slib mi to. Překvapil jste mě, pane kolego. Čekal jste, že nepřijdu? Ne, ale očekával jsem, že přijdete podstatně dřív. Vančura už tady byl? Vančura. Vančura nebyl nikdy velký stratég. To vy jistě jste. Já doufám. Vůbec o tom nepochybuji, pane kolego. Pane primáři, proč jsem přišel, víte? Víte, oni si myslí, že jenom proto, že mám nárok na důchod, takže bych měl skončit. Ale já si to vůbec teda nemyslím. A co vy? Já musím říct, že mám rád kolem sebe starší kolegy. Skutečně? Skutečně. Myslím si, že každý pracovník v nemocnici, který má zkušenosti, je dobrý pracovník a pro mě dobrá posila. Narážíte snad na to, že budete potřebovat svého zástupce? Tak to se těším při volbě, pane řediteli. Děkuji vám. Pane primáři. Dobrý den, paní primářko. Dobrý den, paní Lišková. Jak se máte? Dobře se mám. Příští měsíc mě přijde posila paní Kajnarová, maminka doktorky Wernerovy. Ano, já vím. Ona ještě nemohla. Musí se starat o manžela. A myslím si, že by Kateřina měla velkou radost, kdyby tohle viděla. To určitě. A co Jirka, jak se má? Víte o něm něco? Werner, nevím. Ten moc domů nevychází. Máme tady novýho doktora, že jo? Hezouna. Hezouna. Moc hezky. Během nějaké doby přijdou další dva lékaři. No, doufám, že budou taky tak pěkný. Určitě, paní Lišková. Budou se vám líbit.
Hezký den. Vám taky. Paní primářko, tady je kniha hlášení. Děkuji. Je něco nového? Pan Maroušek dostal v noci injekci na spaní, jinak byl klid. Dobře. Dobrý den. Dobrý den. Je, paní doktorko, nespletla jste si oddělení? Paní primářka je u sebe? Zrovinka zašla. Dobrý den, paní primářko. Dobrý den, paní kolegyně. Paní primářka Balková něco potřebuje? Ne, ne, to ne, to ne. Já... Já jsem tady kvůli sobě. Kvůli sobě? Potřebuji poradit. Tak se posaďte, prosím. Děkuji. Paní primářko, já se potřebuji vypovídat. Já už nemám sílu. Nemáte sílu? Na co? Na něho. Manželství je důležitá věc. Je to jako by dva lidé stavili společnou stavbu. Stavbu čistoty a krásy, do které nemá právo nikdo vstoupit. Věřím, že vaše manželství bude šťastné a že ve vzájemném porozumění a lásce snadno překonáte nesnáze, které život přinese. Mějte při společné cestě životem neustále na paměti, že nikdo a nic nemůže být rozdílnější víc, než je muž a žena. Proto nezapomínejte po složení vašeho manželského slibu, že si štěstí toho druhého budete považovat stejně jako štěstí vlastní. Že k sobě budete tolerantní a nebudete zapomínat, že muži jsou z Marsu a ženy jsou z Venuše. Znáte mého manžela? Ne. Jsem tu kvůli němu. Už s ním nebydlím, ale... Je to pořád nějak ve mně. Dávala jsem se dost pozdě. Závidíš, co? Chtěl bys maso, ne? Jo, jo, to už je moje kola. Můj muž je velmi zajímavý člověk. Asi. Všechny dokáže velmi rychle okouzlit. I mě okouzlil poměrně za krátkou chvíli. A přitom jsem si myslela, že se ani nevdám. Ale potkala jsem jeho. No opravdu, to mi na to řekla. To bylo vtipný. Někde mi to jde samo. Vlastně jsem se vás ani nezeptala, čím se živíte. Já jsem vystudoval práva a teď se živím jako správce konkurzní podstaty. To musí být těžké povolání. Jak kdy? Musíte mít nadhled. Vy nemáte nadhled? No. Jaká vůbec jste? Víte, mě překvapuje, že tak zajímavá žena, jako jste vy, ještě není manželka, matka,
babička. A jaké jste vlastně vy? O tom se musíte přesvědčit. Přesvědčit. Bylo to moc hezky. Jo. Ahoj, Ivo. Ahoj, Mirku. Kdo to byl? Soused. Naschledanou. Naschledanou. To je na. A dávejte pozor, jezdí tady jako šílenci. Ten večer jsem stala před naším barákem snad ještě 2 hodiny. A potom jsem se vdala. To už víte. A krátce po svatbě jsem se k němu nastěhovala. Tak tě tedy u nás pěkně vítám, děvče naše. Tak můžeš Taninku říkat, děvče, teď je to paní doktorka. No tak to se omlouvám. Ne, to je v pořádku, tak já jsem Eva. Eva, to je hezké, takové biblické jméno, já jsem Karel. Já jsem ta máma, služívám to děti. Pojďte, tak pojďte. Doufám, že u nás budeš šťastná. Určitě bude. Bydlení u rodičů. Byl to dobrý nápad? Budete se divit, ale od první chvíle mi s nimi bylo dobře. Nehledě na to, že mnohokrát jsem byla ráda, že tam s námi vlastně bydlí. Ahoj. Ahoj. Jenom odnesu prádlo do prádelny. Jo, jo. Co? No co to děláš teďka? Jenom se dívám, jestli nepotřebuje dobít mobil. Je dobít mobil? No. A ty ho pořád dobíš. Je tady někde? Je slyšet? No, slyší nás? Co to děláš zase? A co dělám? Ty zase prohlížíš tašku, ale... jako ty minulý. Otíku, uvědom si, že to není žádná pitomá ženská tohle. Jo, jo. Ta je inteligentní. Chceš, aby byla zase ostuda jako minule? Jo, chceš? Ale... Prosím tě, tak se už trošičku, buď trošku chytřejší, Krista Pána, já už nevím, co s tebou mám dělat. Poslouchej, pamatuješ, jaká to byla ostuda, jo? Jestli tohle budeš dělat, tak já to řeknu tátovi a to uvidíš. Tak. Co tak? Tak mu to řekni, no. Je tady? Já tam jdu. Teď já mu to řeknu. Já mu to řeknu! No tak mu to řekni. Jak málo jsem ho znala. Skoro vůbec. Byla jsem tak hloupá, že mě ani nenapadlo se ho zeptat, jestli byl předtím ženatý. A tím okamžikem to vlastně všechno začalo. Thank you.
nevadí? Evo, pojď, máme problém na dvojce. Ne, už to. Já nevím, co s ním je. Už se mi to s ním stalo jednou. Víš, co si o tom myslím? Myslím si, že je to nepříjemný signál. To já vím. A? Říká, že to víš? Nejsem psycholog, ale tuším, že tenhle stav se o mnoho nezlepší. Takže řešení. Takže to mám řešit já? Cizí chlap se mi tady v noci potuluje po oddělení. Takže já mu to vysvětlím. Už se to nebude opakovat. Co bylo potom? Zhoršilo se to, jak říkala paní primářka. Co jste udělala? Otěhotněla jsem. Chceme vám něco říct. Co pak? Jsem těhotná. No ne, já budu dědeček. My budeme mít miminu. Na to čekám 78 let. Rozumíš to? Budeme miminu. Dělenko, můj. Poslouchej, ale není ono to v tom věku. Ty jsi doktorka, že? Trošku riskantní. Prosím tě, v jakém věku? Dneska ženy rodí později než za nás. Já jsem moc šťastný. Tak musíme doufat, že všechno proběhne v pořádku. Tak, na naši větší rodinu. Mámě a táto, vy jsme udělali velkou radost. Já jsem taky moc šťastný. Otěku! Pojď holám! Pojď! Co se děje? Já to nejde nějak dobře, pojďte děti! Co mu je? Špatně mu je! Pojďte ho! Když Tchán zemřel, Ota ztratil veškeré zábrany. Stalo se něco? To se ptáš ty mě? Co se děje? O kom se ti zdálo? Cože? No, o kom se ti zdálo? Proč? O kom by se mi mělo zdát? Ty spíš a směješ se u toho.
Tak se ptám, o kom se ti zdálo, že se směješ? Ahoj. Hele. Ty jsi mi nekoupila ty grepový džusy, co mám rád. Slyšíš mě? No, oni neměli. Jak neměli? No, prostě neměli, no. A když už jsme u toho nakupování, tak jsi mi tady nenechal pomalu ani korunu. Já jsem ti říkal už minule, že ti tady žádný peníze nechávat nebudu. A to jako proč? Protože si to nezasloužíš. Cože? Nezasloužíš si to. Když tě volám, nebereš mi telefony. Nerovnáš mi ponožky, jak jsem tě to učil. Vařit pořádně taky neumíš. Máš malý prsa. Hlubokou pochvu. Vůbec celá jsi taková nějaká divná. Co si to dovolí? Ty džusy mi prostě koupíš. Děkuju. Budu muset jít. Děkuju. Ráda bych se s vámi znovu sešla, jestli budete mít zájem. Určitě. Já taky. Možná by bylo dobré, kdybychom se viděli mimo nemocnici. Já, to by bylo skvělý. Ještě jednou děkuju. Není za co. Držte se. V pořádku, pane primáře? V pořádku, Barborko. Paní kolegyně, kdy se to všechno uzavře a budeme... Co? No, kdy budou kolegové primáři vědět, jak to dopadlo, kdo je ředitel? Pan inženýr Ryšavý to zítra pověsí na info i na internet. Zítra. Zítra. Tak já bych to řekl. Děkuju. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den, pane inženýre. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli už víte, jak to dopadlo. Tady děláš? Já? Myslel jsem, že bydlíš u rodičů. U Jany neteče voda, tak... Tak jste šli sem. No, tak snad je to taky Martinův barák, ne? Prosím. Odejděte, slečno. Ješ, prosím. Čekám v autě. Přijdu hned. Lidie. V tyhle trapné situaci nemuselo vůbec dojít.
kdyby si už konečně podepsala ty rozvodový papíry. Dům už mohl být dávno tvůj. Martine? Ano. Prober se. Já. Když se kolega Landa vrátí ze stáže, tak pojedete vy. Jste na řadě. Děkuji. Tak to by bylo pro tuhle chvíli všechno. Děkuji vám, pane kolego. Taky děkuji. Vy tu prosím ještě zůstaňte. Naschledanou. Naschledanou. Tak co? Jak mu to jde? A jo, je v pohodě. Ale nějaká kolegyně by se přece jenom hodila. To by se hodila, to máte pravdu, ale bohužel kolegyně zatím nejsou k mání. Ah, to je škoda. Jeho kolega Valek je šikovnej. To samý se však nedá říct o panu kolegovi Landovi. Ale paní primářko, akorát jdu za vámi. Dobrý den, pane kolego. Co byste potřeboval? Pane kolego, nechcete by konečně už říkat jenom Ondřej? Tak co byste potřeboval? Chtěl bych vás pozvat na večeři. Na večeři? Ve vší počestnosti, samozřejmě. Ale tady není zvykem, aby lékaři zvali primáře na večeři. Tak někdo musí být průkopníkem. Já už se léčím. Chodím ke Kellerovi. Tak za prvé, léčil by se mě především pan Polák. A za druhé, to asi už nic nezmění na situaci, která se stala, kterou ty si neustála a kterou si zavinila. Dáše, už jsem se panu Brixemu omluvila. Známe se léta. Ale on začal používat úplně stejný slova jako Polák. Taky měl telefon svý ženy, jako ho měl můj muž. Já prostě najednou jsem v něm viděla jeho. Já nevím, byl to takovej prostě zkrat. Zkrat? Říkala jsem ti to, Evo. Co jsem ti říkala? To, že když tě vyhodím, tak to bude zkrat? A nebo to bude jenom reakce na dlouhodobou situaci? Zrovna taková reakce, jakou jsi měla ty, ale směrem k cizímu člověku. Ale já už jsem se mu omluvila, tak co mám dělat víc? Říkala jsi, že jsi od manžela odešla. Jo, to jo. Odešla, ale... Ale on mě pořád sleduje, pořád. Pořád mi volá a píše a pořád mi říká, že jsem mu ublížila a jenom mi deptá. Co ti poradila Kellerová? Já jsem ještě neřekla všechno, ještě za ní chci jít. Tak mi pak řekneš, co ti řekla, no? A než za mnou přijdeš, tak jsem dovolenou. A dej se dokupy. Ano?
Napadl vás váš manžel někdy fyzicky? Ne, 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 to nikdy to ne. On mě nikdy nemlátil. A po narození dětí už se mě ani nedotkl. Ani intimně. No a tak už víš, kdy se vrátíš do práce? Já nevím. Já vůbec nevím. Kdyby tady byl Ota a pomáhal mi, tak o tom budu uvažovat, ale on vůbec není doma. No a kde je? Já nevím. Co bohu? Tak počkej, vždyť na tebe pořád žárlil a hlídal tě. No tak teď se mu zase úplně ukradené. Je to s ním jako na opačce. Je to šílený. Tadadá, hezký dobrý večer. Dobrý vítám večer. Vás. Koukejte, co jsem přines, zobáčci můj. Chytej, čup. Prosím tě, nedávej jim to. To snědí i s tím obalem. Neházej to po nich, budou brečet. A víc je to zkažený, podívej. Tak to nemusí jíst, můžou si s tím jen hrát. Neplakuj, kočičko. Prosím tě, proč to děláš? Proč tohle to děláš? No. To je chaos, co? Pojď sem. V takovémhle chaosu my tady žijeme. Neplakej. Můžeš to odnést, prosím tě, můžeš to odnést, prosím. Víš co, já půjdu vedle. Ale prosím tě. No a když jsem potom začala vyhrožovat, že se s ním rozvedu, tak se na chvíli uklidnil. Dal mi pokoj. Potom ale začal jezdit za jinýma ženskýma. Doma už prakticky nebyl. No a pak zase přišlo období, kdy mě začal sledovat. Právě jsem ho viděla. Sedí tam v autě a čeká na tebe, až vyjdeš ven. A taky dobře vím, že ti pořád telefonuje při tvých nočních na služební linku. Evo, já ti opakuju pořád stejnou větu. Tohle neskončí prostě dobře. Co? A potom přišel ten telefonní teror. Pořád se mi snažil dovolat. A pak zase na 3 měsíce zmizel a byl s děvkama. A potom jsem se dozvěděla o těch nejhorších věcech, co nám udělal. Chci vás strašit, paní, ale někdo vám se pokusil přeříznout hadičky s brzdou kapalinou. A dal se s tím docela dost práce, to mohlo dopadnout špatně. Zbláznil ses? Mohl si nás zabít. Já nevěděl, že pojedeš s dětma. V tu chvíli jsem věděla, že od něj musím odejít. Samozřejmě i s dětma.
Řekl mi, že pokud se někoho najdu, tak zabije děti i mě. Víte, ale já už se ani nedokážu představit, že bych chodila s někým jiným. Já si nedokážu představit, jakýhokoliv může mít vedle sebe. Minulý týden se mi jídelně stalo, že mi jeden muž pustil sednout, protože tam nebylo místo. A já jsem se na něj dívala a vůbec jsem to nechápala. Těch 5 let s ním bylo peklo. A najednou, když je na mě nějaký muž milej, tak já to mám jako že je to zázrak. Stejně mě jednou zabije. Nemějte strach. Stalking je závažný trestný čin. A ve vašem případě i snadno prokazatelný. Kdyby vás váš manžel znovu obtěžoval, okamžitě kontaktujte policii. Dobře. Jste hodná, děkuji. Já jsem strašně ráda, že jsem vám to mohla říct. Rodiče už nemám a od všech přátel mě izoloval. Stejně jsem ráda, že jsem od něj odešla. Žena by neměla zůstávat s mužem, kterého nemá ráda. Stejně tak, jako by neměla zůstávat s někým, kdo už nemá rád jí. Dobrý den. Dobrý den, paní primářko. Koukám, že vy jste dneska celý den nebyla ve své pracovně. Jste byla na čajčku. A vy jste tedy nový vrátný, že mě sledujete? Ne, jsem nový vrátný. Ale jsem nový ředitel. Tak jsem vám to přišel říct, abych vám udělal radost. Vám osobně, jediný. No a těším se v pondělí na poradu. Velmi. Naschledanou. Kellerová, prosím. Dobrý den, paní primářko. Tady Balková z ORL. Dobrý večer, paní primářko. Jenom jsem vám chtěla říct, že se za vámi zastaví moje kolegyně doktorka Poláková. Už tady byla. Mluvila jsem s ní. Aha, výborně. Co jste jí poradila? No, probrala jsem s ní celou její situaci. Dala jsem jí jako obvykle něco na uklidnění, na spaní. Ale hlavně jsem jí řekla, aby požádala o rozvod. To je dobře. Je to skvělá lékařka. To já vím. Možná, že by jí pomohlo, kdybyste jí to dala najevo. Posílí jí to. Já vím, paní primářko. Ale nemyslete si, že ji nepodporuji. Tak hezký zbytek večera. Dobrou noc. Já nechci, aby to vypadalo, že vám nějak nadbíhám, ale chtěl jsem vás víc poznat. Já myslím, že to bude dobré. Abych vás líp poznal. Proč si to myslíte? Třeba proto, abych některé své kolegy přesvědčil o tom, že nejste jenom ta chladná manažerka bez emocí, jako vás tvrdí. To si o mě říká? Že jsem chladná a bez emocí? Já se omlouvám za svoji upřímnost. Upřímnost nebo drzost? A nebo obojí?
Víte, já jsem se svým podřízeným na večeři ještě nevyknul. Tak přece nejsme jenom podřízení, nadřízení, jsme obyčejní lidé. My dva možná budeme přátelé. Proč se pořád chováte jako ledová královna, paní primářko? Přátelství mezi kolegy se mi neosvědčilo. A to jste opravdu tak nedostupná? Já myslím, že bych už měla jít. Dobrý den, Evo. Manžel zemřel. Ano, já o tom vím. Vím, že je to hrozný, že je to strašný, ale všechno se tím vyřešilo. Dá se říct, že jste měla štěstí v neštěstí. To je pravda. Děkuju vám. Nemáte opravdu za co. A dávejte na sebe pozor. Vy taky. Naschledanou. Dobrý den, pane řediteli.